Teď. Dobrý den, vážení diváci. Zdraví vás z Kompot. Takhle, takovýhle nick mám na YouTube a chtěl bych vám něco říct o tomhle tom kanále. Je to kanál naší skupiny, která se jmenuje Titan Let's Players, což je tam určitě jasně napsaný, ale to je jedno. Takže má celkem 4 členy. Já, Mr. Trpaslík. Ne, tady se mnou. A Apple a Cracker. Sem může přibývat hodně videí, protože budeme dělat naprosto všichni ty videa, budeme se všichni na tom kanálu podílet a my doufáme teda, že se vám to bude líbit a já teďka předám slovo Trpaslíkovi, aby vám řekl, co připravujeme. Takže si stejeme k videí, jak to bude probíhat. Hrajeme hlavně, ono to zle strašně, hrajeme hlavně multiplayerové hry, což je hodně her, co mají multiplayer, a budeme to hrát většinou v plné sestavě, jo, jestli mě chápete teda. No a měly by to být hry zadarmo, takže i dostupný pro vás, no. A teď už připravujeme jednu hru. Jako je to taková zvláštní hra, trošku možná pro někoho starší a možná i pro někoho blbost, že to je jako hnusný a takový blbosti, ale nám to nevadí, protože my si myslíme, že to je hodně dobrá hra. Tady Kompot určitě ví, o čem mluvím. Nebo i extrém. No, to je jedno. A videa budem nahrávat hodně často. Tak jako ty dvě za týden možná i víc, nevíme, jako fakt prostě záleží hlavně, jak se to stihne nahrát. No a někdy se to nahrává strašně dlouho, což vůbec upřímně vůbec nechápu, jako proč to dělá. No a teď zase přidám svojho panu Tma. Kompot. No Kompot, no dobře. jo. Já vám něco, z čeho by asi točil. Takže já vám nejdřív asi tak řeknu, co budu točit já. Já budu točit zřejmě Prince of Persia. S kámošem jsem se domluvil. Dále to moc neplánuju, ale já se budu spíše specializovat na nějaký závodní hry s příběhem. Třeba Driver San Francisco nebo takový. A ještě vám řeknu, možná budeme dělat takový herní pořad. To ještě není naprosto jistý, ale tenhle nápad se mi docela zamlouval. Takže jak říkám, já se budu specializovat hlavně na závodní hry. A teď vám řekne Trpaslík, co bude dělat vám. No já se budu specializovat na ty nejnovější hry naopak. budu se snažit Saints Row, Skyrim, LA Noir, to je taková zajímavá hra, je to taková detektivka, mě to vcelku baví, ale docela mě to jakoby ty pohyby, že takový retardovaný, jako je to dobrý ta držka, jak se mu hýbe a toho, ale že prostě on, než prostě něco zapíše do deníčku, tak to je doba, tak, no, a Apple, ten možná bude točit Minecraft, ale nám se tato Minecraftu už moc nechce, protože je ho strašně moc na YouTube a je ho tam prostě strašně moc a už je problém celkem vyniknout, je to taky divný, no. Jo, dneska jako my s Max budeme dělat tam jako videa typu bordel, prostě odpalujeme a tak, ale těch bude určitě hodně těchto videí, no. Z toho Skyrimu nevím, jak to udělám ještě. Možná si tam hodím češtinu, ale mě samo do toho nechce, jako, protože je to takový divný, že všechno potěštěný, že jo. No, a co bychom řekli o Apple-ovi, jo? Jo, ještě nedohrál druhý no, Skybox, jo? Takhle, tenhle kanál budeme, po tenhle sem budeme opravdu pečovat naprosto všichni. Zároveň nevím jak rekre, ale já bych, jako, s tím se budou ti dva pánové, který tu dneska nejsou, Apple je spíš na střílečky, která bych jako upřesnil. Ratatata.
Asi tak. A možná přihodí nějaký let's playík na nějakou střílečku dobrou. A cracker to nevím, ale já za ně asi mluvit nebudu, protože to nejsou. To bude možná v jiný informačce. No a hlavně a ještě k tomu, dodat, no povídej. No. No tak jo, že ty videa, co budu nahrávat já, tak se budu snažit ve Full HD. Já vím, jak je takový zbytečný pro někoho. Ježíš, Full HD, ne, tu budeš nahrávat ten Draw Session a řeknu, já ne. Pokud máte pomalý počítač a pomalý internet, u mě to není. Fakt ne, toho já neznám. A pokud se něco seká, tak asi víte, že jde to velmi chce vyřešit. A ne, že se trošku jako ne, rage quit, ale prostě naštvu, kopnu do kompu a ono to jede všechno krásně. Ne, kecám, nekopu do kompu. Jenom prostě vypnu blbosti, který fakt nepotřebuju. Jako je třeba například 50 puštěných YouTubeů v každém videu, který vůbec nekoukám, no to je fakt úžasný. A pěkně na kvalitě budeš nahrávat ty? Hello? Že? V jaké kvalitě budeš nahrávat? Já asi v menší, já buď to 720 a nebo občas zkusím Full HD, ale to bude opravdu jenom výjimečně. Jo, tak jako víc o toho fáde, fakt potřebuješ i ten tok, že jako fakt tu kvalitu, ty jo. No, samozřejmě. Na ten celý Titan Quest, tak musím říct, že 150 giga jsem smrsknul na 4, myslím, ani ne, jako, takže to je fakt úžasný, jako. Mě strašně vadí ten frap, že to takhle to, jako chápu, že to ukládá nekomprimovaný, že to je nejrychlejší, že asi žádný počítač, no, jako možná už dneska nějaký, jo, ale to je tak 8 jádro za 40 tisíc ještě do 7. Every song has its own high scoreboard. Maria. Here are the top internet scores for this song. Want to compete? Log in. Sakra, tak už mluv. No, takže ještě jsem zkusil, to jsem musel zeptat i tady. Možná se můžete těšit i na nějaký trolling. Trolling a koho? Do toho se velmi rád přidám. Já si myslím, že to bude hlavně tvoje práce, no a... Ano. A tak, mě zavolám hned nějakou... No tak to je asi tak všechno, co jsme vám chtěli říct, tak doufám, že se vám budou naše videa líbit. Já děkuju Trpaslíkovi, že mi pomohl s tou informačkou, nebo já spíš, že jsem pomohl. No, pomohli jsme si navzájem, prosím tě, ty děkovačku jedno. Tak tě bejt. No, tak doufáme teda, že se budou videa líbit. A na závěr všem Ondřejům, nechceme vás nasrat, ale prosím, prosím, dej mi ještě jednu šanci. Klidně mě přejeď. Klidně mi přejeď, takže jako, kdo neví, dáme link do popisku videa, protože to fakt ne tohleto, ty vole. Jako já nevím, jestli ta ženská je prostě blbá, jako i na jednu stranu je to takový jako smutný, jo, ale když ho, jestli je to pravda, 2 roky ho podvádí a potom chce zpátky, tak mi řekněte, kdo by si ji vzal, ty vole. Jedině ty vole Tesla, no, ale to je všechno, tím končí informačka a už asi zítra nahraju let's play, já tomu nechci říkat let's play, ježišmarja, to je takový podivný pojem, já prostě tomu budu říkat, hraju hru a kecám do ní, to je všechno, ty vole. Asi tak, no. Takže fakt teda doufám, že se budou líbit videa. A já ještě chci dodat, já začnu Prince of Persia. Myslím, že Písek času se to jmenuje. A já zítra začnu se Saints Row, bohužel znova. Protože co jsem měl natočeno asi 5 dílů, tak je to bez zvuku, což je fakt... No tak to už bychom měli skončit. Dobře, takže můžete se bez ještě těšit na informačku i s Crackerem a Applem. A oni vám řeknou, co budou připravovat oni. Takže jo, a takže... A řeknou, tak to jsou... Lakatoši. Tak jo. Takže děkujem a... Čau. Teda doufám, že se budou líbit zase ty videa, to už říkám po třetí, to je jedno. A čau. Nazdar.